Ahoj, já jsem Bára, vítejte u mého videa. Tohle video natáčím ještě pořád u rodičů, protože pandemie stále pokračuje a musíme tady být zavřený. A dneska jsem si řekla, že udělám, to se dělá docela často, takové to zhodnocení starých fotek, abyste viděli samozřejmě ten progres. Já jsem si vzala úplně jako ultra starý fotky, který jsem fotila už někdy ještě možná i před rokem 2000. Ale budeme předpokládat, že ty fotky jsou tak kolem roku 2000, 2001 až 2003 možná. Ještě v podstatě předtím, než jsem si pořídila zrcadlovku, a když jsem si pořídila zrcadlovku, tak tam dám teďkom fotky z roku 2009 ještě potom. A potom i dám k tomu jako teď úplně ty jedny z nejnovějších, abyste viděli ten rozdíl, ten progres. Samozřejmě nejenom i v kvalitě toho, jak prostě kvalitní foťáky se teď dělají a není takový šum tam a podobně, ale i samozřejmě ta kompozice a všechno. Takže jdeme na to. Tak první fotka. Kdo nefotil si takhle kytičky, že jo? No, jak vidíte, ta kompozice není úplně zajímavá. Prostě kytky tam jsou vyfocený. A možná teda ta poslední, tak jako tam v podstatě je nějaký, jakože ta hloubka ostrosti zajímavější trošku. V podstatě trošku se to i rýsuje u té první, ale tam je zase ta kytka moc daleko, no, jako ta vepředu, takže stejně to není nic extra. No a tady jsem ukázala fotky, které jsem nafotila v roce 2009. Já zase tak moc často fotky nefotím. Já tak často zase fotky přírody nefotím, takže vlastně jsem ani nehledala nějaký jako novější než z roku 2009. Ten šum tam je taky znatelný, protože jsem ještě používala úplně nejstarší foťák, který jsem měla tu zrcadlovku, to bylo 350 Rebel. Nebo ne, v roce 2009 už jsem možná měla Mark 1. Jo, to bylo z Mark 1, takže Canon Mark 1. Tady to je. To byla taková jako snaha o selfies, si myslím. Tam by mohlo být tak 12, 13 možná. Takže to je hodně dlouho. A tady mám z dnešní doby nějaký selfiečka. Tak jdeme dál. Tady nějaká snaha o umělecké zobrazení jako zmrzlého bodláku a koruny stromů. Tak jako teoreticky, kdyby to bylo vyfocený dobrým foťákem, tak by to vlastně jako i kompozičně mohlo být v pohodě, jako tak ten strom, tak strom. Ale ten bodlák si myslím, že by mohl být hezký, ale samozřejmě ta kvalita je, jaká je. No, máme tady dál vodopády. Zase jako je to vyfocený, takže to není vlastně vůbec nějak jako zajímavý, není tam moc nějaká hloubka ostrosti, samozřejmě ta voda je přepálená na pravé straně, na levé straně, to zase není moc kontrastní a hlavně jako ten jako ze spoda to je focený, teda jakože z vrchu dolů focený, jako není to nic extra, prostě jako je to OK fotka v podstatě, jakože když jsme měli ten shoot jako foťák, že to tam jako člověk prostě cvaknul, tak jako viděl, kde byl, ale není to nic, co by si dal zvětšit a nechal na stěnu. No, tady jsou nějaký jako západy slunce, tak jako kdyby to bylo kvalitně vyfocený, zase si myslím, že kompozičně to je v pohodě. Ten leknín, taky tam byla nějaká snaha jako zachytit prostě leknín a ty hory, ty byly docela, si myslím, že v pohodě, tam samozřejmě ta kvalita není dobrá, ale to bohužel, jako jsou to staré fotky, ještě navíc nějaký třeba někde politý, jak vidíte, takže. A tady dám fotky z Ameriky z roku 2013, kdy jsme byli s manželem na svatební cestě a právě jsme jako cestovali po Americe a byli jsme ve spoustě krásných národních parcích, takže to bylo samozřejmě jako
super a úžasný scénérie. No, tak samozřejmě jsem fotila sourozence, to je jedna ségra. Co k tomu dodat? Nic moc, ale můžu vám teď jako tady pro ukázku ukážu fotku. Rozdíl je znatelný. A tady zase další ségra, tak tohle jako není až tak strašlivý jako portrét. Myslím si, že vlastně jako na to, že to je fakt jako vyfocený nějakým úplně jednoduchým foťákem, tak jako to není vlastně až tak hrozný. Jo, je tam i prostě nějaká hra stínu a světla, takže jako už se začíná rýsovat, že jsem se nějak jako snažila trochu. Tady vidíte, jak jsem ji vyfotila teď nedávno. Ten rozdíl je taky znatelný. No, tady je další portrét kamarádky, tak to jsem taky jako jen tak cvakla prostě a jakože... No, tady je vyfocená. Je i jako snaha zachytit lidi z party, z firemní party. Tady jako zachycená jako podstatě kamarádi a rodina v obýváku. Tady je fotka sestřenice z Chorvatska. No ta kompozice, ta póza je opravdu nelichotivá, jak vidíte. Jako samozřejmě sestřenka byla krásná je, takže jako to není o tom, že by jako byla hnusná nebo prostě nebyla jako hezká na té fotce, ale dalo se to vyfotit úplně jinak. Třeba tady ukážu, když jsem fotila sestru, teď je vlastně předminulý rok v Americe, no předminulý ještě, když jsme tam byli, tak ten rozdíl taky jde vidět. No a tady ještě ukážu fotku, to jsou vlastně fotky z první svatby, kterou jsem jako fotila, jako opravdu, abyste viděli ten rozdíl. A to byla bratránková svatba. A jak vidíte, tak jako už tam nějaká snaha jako zachytit to tak nějak jako akčně. Protože mě se vždycky líbily fotožurnalistické fotky, takže ne úplně tolik stageovaný a spíš jako co se tak jako děje. Ale jako, no za prvý ta kvalita samozřejmě odpovídá tomu foťáku, kterým jsem to fotila. A je to taky jako prostě cvak. Jo, tady cvak, že jo, to bylo mé na film, že jo, takže prostě ta kvalita odpovídá tomu, jako tím foťákem, čím to bylo focený a tak jako no, snaha byla, tady jsou můj bratránek a sestřenka, tak jako vidíte, jak ty lidi vypadají. Nejsou zachycený úplně jako lichotivě, takže, ale je to vlastně dobrý se podívat takhle jako na staré fotky a zaspomínat si a vlastně jako si uvědomit, jak hodně se člověk posunul a že prostě vždycky někde začínáme. No tady, to jsem tady kamarádku nalíčila a vyfotila, to teda není ani vyretušovaná fotka tato, ale jako i kdybych ji retušovala, tak to asi moc nepomůže. No, co na to říct, ty oči si mi namalovala hodně moc. No jako je to... Jako ta ruka, nevím, co tam dělá, prostě kompozičně to vůbec jako není v pohodě. Tady se můžete podívat na její jiný portrét z pozdější doby. Tenhle ten portrét je z roku 2009 a tady můžete vidět, jak jsem se posunula. To bylo v roce 2012, prostě za 3 roky, i za ty 3 roky
tam je vidět znatelný posun. No tak to byla taková sebereflexe a zhodnocení, nebo kritické hodnocení starých fotek z dřívějška. Já doufám, že vás to aspoň pobavilo, doufám, že vás to hlavně i povzbudilo, protože pokud třeba začínáte s focením, nebo jste tak nějak někde mezi, tak aspoň jako vidíte, že nikdo se fotografem nerodí, nikdo nevezme prostě jen tak hned foťák a nezačne úplně skvěle fotit. Jako většinou samozřejmě se projevují vlohy k tomu a samozřejmě vás to nějakým způsobem i začne bavit. V dnešní době je to mnohem jednodušší, protože máte všichni foťák v mobilu, takže všichni můžou fotit a všichni můžou začít si hrát s tou kompozicí, s třetinama, s hloubkou ostrosti a tak dále. Takže samozřejmě je to úplně něco jiného. A tím, že ta dnešní doba dovoluje právě že fotit na ten digitál, tak jak to vyfotíte, tak hned to vidíte. Takže i ta reakce, akce reakce je mnohem rychlejší, že vlastně hned okamžitě vidíte, co jste udělali, co můžete změnit, jak to můžete vylepšit. Když to, když se dřív fotilo na film, tak prostě člověk čekal, jestli to vyjde nebo to nevyjde, jestli to bude jako rozmazaný nebo ne. Děkuju, že jste zhlédli tohle video, doufám, že vás pobavilo a povzbudilo. No a budu se těšit zase u dalšího videa. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte mu like, odebírat tyhle videa. Napište mi do komentáře, jestli by se vám líbilo i třeba znova takovéhle podobné video, třeba s trošku staršími fotkami, jako z roku 2000, jako od roku 2009 nahoru. A porovnání s těmi novějšími, aby jste viděli ten progres prostě jenom pár let, protože tohle bylo samozřejmě ta recese trošku. Je úplně jako fakt jako starý fotky z fotek, takže jakože z tištěných fotek. No, tak já vám přeju hezký den, přežijeme to ve zdraví a v klidu, tohle karanténu. A budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj.